dvojka, hej, raz, dva, tři, dvojka, není trojka, hej, co v pětce nebo ve dvojce? Ve dvojce. Raz, dva, raz, dva. Dobrý, už to máte. Ještě jsme nezačali, až přišlo první přání, jak na zábavě. Takže tohle písničko bych věnoval kapele Drastrs, kteří nás pré také produkujou na nějakých akcích. To nebylo špatný, ale než se na vás tak dívám, dokážete to lepše. Navodím atmosféru hladové kráve v kravině, která čeká na krmení a nemůže se dovolat toho krmiča, protože tam hraje v kanceláře na telefoně nějaké Tetris. Tak si představte, že jste ta kráva a potřebujete ho zvíhnout od toho telefona. Víte, jak je to s děťama, jak je to s duchocama, jak je to s nama. Tak pořádně. Jedna, dva, tři! Krásný. Chceš?
někde zažet. Sranda jak hrom. No sebou v kapce gumové zvon. No sebou v kapce gumové zvon, protože tak, vždycky bezpečně, dojedeš domů!